Jsem v Kolíně a tenhle ten snídaňový set nesu pro Zuzanu, protože ona napsala, že si tu snídaní báječně užije se svým přítelem na balkoně. Tak se podíváme, kde je nějaký balkon a zavoláme Zuzano. Já volám na balkon a ona sedí na lavičce. Vítejte mě s otevřenou náručí. Dobrý den. Tady vám to vezeme. Nečekala teda. Nečekala jsem to, naopak jste to musela čekat. Podíváme se, co tam všechno pro vás máme. Hele, za prvé, prezident svěží přijde. Bylinku s rajčaty a cibulkou a barevným pepřem. Víte, co je dobrý? VVCček. Všechny jsou dobrý. Správně, že jsou přesně tak bez konzervantů. To znamená mléko, smetana, sůl, toť vše. Jak se jmenuje přítel? Martin. Martine, vy se máte, že máte tak bezvadnou Zuzanu, protože budete snídat na balkoně. Úplně vám závidím, úplně vás vidím. Znáte? Děkuju. Vemte si, toto je vaše. Ještě pořád máte čas napsat na náš web frekvence1.cz, jak byste si báječně užili tu snídani se snídaňovým setem, ale hlavně s čerstvým sýrem Prezident svěží. Těšíme se na vaše odpovědi. Já konkrétně se těším, že vyrazím právě za vámi a budu vidět rohlík.